Takže, hello everybody, já vás tady vítám u dalšího videa z hry Dragon Age Origins. Jak vidíte, začínáme přesně tam, kde jsme skončili. Ono je to tím, že já natáčím toto video těsně po tom minulým a je to díky tomu, že prostě jako natáčím těch 20-30 minut a můžu natočit dvě prostě za hodinu a když si udělám tu hodinu čas, tak to. Minule mě tady lákal tenhle trpaslík ještě, že bych si s ním promluvil, než jakoby to skončím. A v časech, jako jsou tyhle, je... Počkej, Ogrenej, jsi to ty? You messed up your sales pitch, Gorum. You're just getting to the good part, too. See, this is why warriors are bad merchants. Proto, vidíš, proto jsou válečníci špatní obchodníci. Vy se znáte? Oh, we go way back. He threw me out of the palace at least a dozen times for calling Endrin a nuglicker. What are you doing here? I'm fighting. It's what warriors do. But don't let me distract you from hawking your junk. You're fighting? What army would have you? The Grey Wardens needed someone with my skills to handle this blight. Huh. And I've got a tower in Orzammar to sell you. Speaking of which, I have Dwarven Steel for sale. I'll answer what I can, but my policy is not to sell things that don't belong to me. Tak to je super. It's the capital of Ferelden, so naturally the queen and regent are at the top. But the man who seems to be running the city guard is the new Arl Rendon Howe. Came in from somewhere up north. Jo, dobře. Co se plans meets the big news. Every dusty noble estate in Denerim is airing its sheets. Waiting for the Lord to ride into town. Tak to ano. Kteří lidé jsou the capital of Ferelden, so naturally the queen and regent are at the top. A, to jasně, to už jsme se ptali. Ano, moje chyba. New Arl Rendon Howe. Every piece comes... jasně, chápu. Tak, co tady máš? Skaloras? Neměli jsme to? Koukám, máš... Ale ty máš batoh! Dej sem batoh, super, já se mám řekl šuperka, kdo by to nevěděl, tak to je, ta je prostě z takového seriálu pro děti, šuperka, ano, mám myslím kuna nebo co to. Turn your attention elsewhere, my business does not concern, thank you. Aha, tak dobře, každopádně jdeme plnit ty úkoly. Co máme tady v Denerimu. Takže uvidíme, jak nám to půjde dneska. Tak, super. Yep. A lot of tension around here. Good day. Do you? Super. Know what I do to relieve tension? To jsme se toho dozvěděli. Good day. Tak, super, super, super. A podíváme se tady na mapu Denerimu. Tak, můžeme jít do sešlé uličky, temné uličky, špinavé uličky nebo do perly. Tak začneme sešlou uličkou. Šup. A tady ve městě nás samozřejmě taky může něco napadnout. Každopádně teď by mě zajímalo potom, co je tohle všechno. Tak nějak jako dohromady. Tohle bude asi hrát, bych to tak typnul, takže asi tak. Tak, jdeme do sešlé uličky, tam by možná mohl být nějaký boj, takže já si tady povolám svého Mededa. Medet. Můj malý medet. Máme rádi mededy. Mate, you walked into the wrong... Do it quick. Nechci rušit čepa, cože? No, máme to chvilku předtím uložený, protože co si tak vzpomínám, tak oni nejsou vůbec jako špatný. Tak, je tady nějaký mage? Čekaj, já se takhle podívám, takhle jako... V rychlosti. Čekaj. Jak docela rád vidět, jestli je tady nějaký jako mák. Ty vypadáš jako mák, výborně, tak. Už si s tebou běžím popovídat. Ano, já si potřebuji jít popovídat s támhletím, tak mě nechte. Hej, co to je? No, tak jo, tak se napij, protože... A použij tohle. Hej, co je? Ty jako umřeš, už co? Ty jako už teďko nemáš šanci. Tak, každopádně já chci támhle toho mage. Jdeme, tady na něj máš jít. Už od začátku. Ne, tohle vypni, prosím tě, to je špatný nápad. Tak, mágové jsou hodně špatný. Jak mě znáte, tak já a mágové jsme velký nepřátelé.
jako vody jak živá, prostě Mac a já, to prostě nejde dohromady, já jen doufám, že už tady žádný další není, ne, nevypadá to. Tak, jo, super. Tak, takhle tě hezky majznu. Majznu tě, tak. No, co a dostali teda, myslím, že dostali jako hodně moc rychle. Ani jsem nevěděl, že jako bych mohl být takhle moc dobrý, hele, co je. Já jsem ho tam tuď nemohl slézt, dokud oni nedokončili boj, to trošku nechápu, ale vůdce gengu, hlavně, že nechtěla rušit šéfa, asi ho měla zbudit, ty. Protože takhle to dopadá, když si hrajete na moc velký drsňáky, prostě umřete. Jinak, viděli jste moje logo tady dole vpravo? Já jsem vám úplně zapomněl říct, co jste mi napsali, co si o tom logu myslíte, já to jsem zapomněl jako GTAčku a... Tak jsem to zapomněl prostě v minulým Dragon Age, takže by mě docela zajímalo, co si o tom logu myslíte. Mně se hrozně líbí, je to velk prostě, já velky úplně miluju, to úplně super. Let me be. Já na ní nemám quest. Já sem budu muset ještě jednou. Oh my godness. Ještě tady nějaká špinová chatrč. Tam se rozhodně půjdem podívat. Špinavá chatrč ve špinavé uličce. Ah, deserter. What business with the mighty grey ward? Oh, what is this about? Prý si ukradl nějaké zásoby. I refuse to answer to a pawn of Tauren. Come man. No. Asi budeš muset zkusit to, protože prostě jsi slabší a já jsem silnější a obvykle to chodí tak, že když je někdo silnější, tak zabije toho slabšího a nebo minimálně ho přinutí dělat to, co on chtěl. Tak, výborně. Máme doplněný úkol, já bych řekl, že ho máme úplně splněný. Jasně, výborně. Tak, ještě je tady něco jako výrazně zajímavého, co bych jako hrozně moc chtěl. Tak, výborně. Tak máme, tady už nikdo vybrat nejde, takže jdeme zase zpátky. Každopádně, já jsem si zcela výjimečně teďko nezapomněl zapnout stopky, respektive jako už jsem si je dlouho jsem na to nezapomněl. Každopádně, je to asi proto, že teďko už si nedávám časováž, dávám si opravdu stopky, abych věděl prostě jak dlouho natáčím a je to pro mě jednodušší a nedělám to na tabletu, dělám to na mobilu a tak no. Jo. No, tak jako to je docela podezřelý, když je tam ta budova jen tak opuštěná, že jo. A někdo nás napad. Mimochodem tady v Denerimu nás taky může napadnout quest pro Zevrana. No, to nevypadá na quest pro Zevrana. To vypadá, že nám zase sebrali medvěda, ale no tak, medet. Medet forever. We love medet. Ha. Hohoho, vás tady je, hoši? Vine, máš nějaký plošný kouzlo, který by se jako mohlo hodit? No, asi ne. Je tady nějaký mage, který asi je, protože tato ta ohnivá stěna, jako to se tady sama jako ne... nevytrolila. Armed and dangerous, ready for action. Cože? No jestli, já si stoupnu přesně jakoby tou stranou, dobrý, tak já jdu tady na tyhle ty. Pojď sem! Prostě neodejdeš, víš co, ode mě. Ode mě se neodchází. Ke mně se jenom přichází, abyste umřeli. Tak, super. To zase řekl šuper, prostě zase šuperka tady. Oh my goodness. To zase ti hezky vykryl, co? To máš ale smůlu. A teďkon všichni kolektivně umřete. Protože jste mě kolektivně napadli, když už mám moc vysokou úroveň, já jsem chtěl říct level, ale pak jsem si uvědomil, že bych chtěl mluvit vlastně česky. A moc vysokou úroveň a vlastně jakoby jste umřeli, no. This should be easy enough. Tak, super. Elfí kořen. Děkuji. Jsem trochu unavenej. A to má být za chvíli do práce, asi tak za 2 hodiny. Což to samozřejmě neznamená, že po tomhle videu budu ještě něco natáčet, tohle je poslední video, který dneska natáčím. Protože prostě si musím ještě něco uvařit, protože bych rád něco pojet, než půjdu do práce a tak, no.
Jakoby ne vždycky můžete natáčet, když nejste v práci, jakoby nefunguje to tak. Jakoby doufám, že si aspoň nemyslíte, že vás nějak zanedbávám, respektive ono to tak občas vypadá, ale ne, já se snažím natáčet co nejvíc. Aspoň občas, respektive občas jako pořád, ale ono to pořád nejde. Tak, šup. Podezřele opuštěná budova. Ukaž mi, co v sobě skrýváš, a já se napiju. Uj. A jo, jasně, skrytý dveře. Ty byly teda hrozně skrytý. Já zase nevím, jakým tím tlačítkem. Tady byl přece... Tady bylo tlačítko. Jo, takhle. Jo, už to jde. Hej, nemám račuj. Ne! Vine. No, tak teď. Výborně. Dá se to přesně na toho správného. Super, teď jsi mě hrozně potěšila. Ale prostě ne! Tenhle ten mage, to je prostě... Výborně. Tak jo. Krvavý mágu. Ty skameníš. A hned jak já si dám tohle, tak dostaneš ještě tohle. A ty se roztříštíš, chápeš to? Protože jsem zkombinoval kouzla a to tě zabilo. Help me? Ne, tady ti nikdo nepomůže, protože já teďko oživím jeho. A podívám se do svého vlastního inventáře, ano, mám tady malou soupravu léčení, výborně. Protože k ctivosti to teda ani omyle. Tak co tohle to bylo zase? Běžel jsem přímo na mága, protože... Au, ogrene! Hej! A on se potom zvedne na konci boje, samozřejmě. Jaj, umřít, jo. Všichni umřete. No jo, už tě běžím zvednout, ogrene. Člověk si tady chvilku lootuje a už prostě je problém. Tak, ogrene, co si vůbec dostal? Poškození, no, to není dobře, no, ale já bohužel nemám další ten léčení. Tak, pecka, tady nic. Máme sud. Sud ten mi asi úplně neublíží. To já aspoň v to doufám, sudy jako nebyly moc agresivní, ale žoldá, který už jako agresivní je trochu. Samozřejmě jako není úplně příjemný na vomák. Hej, co je, otevřete ty dveře. No tak, použij to. Super. Ne, já si potřebuji ale stoupnout nějak jako, aby na mě nemohli z každé strany. A mě zrovna někdo píše na Facebooku, já to samozřejmě vyplý na počítači, ale zaplý na mobilu, jak jinak. Což vy samozřejmě nemůžete slyšet, nebo možná se slyšet jak jenom... A teďko on mi někdo řve za oknem, což je super, doufám, že to hrozně moc slyšíte. Trap, o, oh, super. Miluju trapky. Jsem úplně z nich odvázaný. Tak, super. A já bych potřeboval tohleto i jo. Přesně tak, protože fakt nepotřebuju. Hej, jaký kuarijský žoldák, jako co tady chceš? Tak, já se tady potřebuji jako podívat, je tady nějaký mage? Tady je žoldák? Ne, nikdo z vás nevypadá jako mage. Vypadáte jako kuarijský nějaký výšek. Tady je mage! Jo. Ne, nechci. Nazdar, měj se dobře. Odcházím, tak, Vine. Tak. Super. Tak to je super. Já tam neuvidím, že jo. Ty jsi krvavý mák? Čekat. Výborně, ano. Takže Vine, napij se.
to je tvůj základní jako problém, že se napřed musíš napít, protože jinak toho moc neuděláš. Tak a teďko, když zoskamenila, tak ho roztříště výborně. Výborně, Vine, jako chválím, protože teď momentálně si dáš ještě tenhle ten lektor, aby snad mohla pořádně healovat, respektive léčit, jak se to řekne česky. A já se teďko úplně v pohodě, protože tady už není žádný zlej mák, který by mě jako mohl výrazně jako ublížit. Hej, nech Vine je moje, jako šupi to presto, odejdi. Tak, já tady už víc samozřejmě zase vybírat lidi, protože moje družina už je dostatečně silná na to, aby bez mága zabila jednu skupinku. Aspoň v to teda pevně doufám. A já už jim jdu pomoc. Objevená past, tyjo, on do ní nikdo nešláp, tak to se docela divím. To je jako docela překvapující. Tyjo, a máme už půlku videa za sebou a to jsme skoro nic neudělali. No to bude asi ještě hodně videí, když tak na to koukám, že jako jakmile neděláme ty 40-minutový videa, tak se moc daleko neposouváme. A tak zase těch videí bude víc, budou častějc a nevím, tak jako všeobecně asi jsou lepší kratší videa s větší četností než delší videa a prostě neuvěřitelně málo často, takže si tak no. Jo, krvavý mák, jo. A ty jsi za mnou přišel. Ale no tak. Ty jsi tak hodnej. No jo. Ty to budeš mít blbý, chlapče, protože když takhle za mnou hezky přijdeš, víš, tak... To jako se většinou jako stane, krvavý mák, který si přijdou pro tu facku. Protože ten, kdo si ke mně přijde pro facku, tak umře. To je krvavý mák, ale je fakt jako špatný, jako to jako fakt. Jako, sice se krájí jak máslo, ale tak jako asi doma bych ho mít nechtěl, protože by mě nejspíš obětoval při první příležitosti. Jak já tady jako troll držím ten tap, abych něco nevynechal. Tak, super, a jo, tohle to vede jenom sem, takže napřed půjdeme sem, tady je nějaký lotr. Tak. Hele, tady není jeden lotr. Co to je? Co to je? Lotři. Lotři. Umři, lotře. Jsi lotr, zlobil si a půjdeš do kouta. Tak, šup. No, vidíš. Tak, elfí kořen. Slabý lektor Líria, no, to už Vajna si moc nepomůže, ale... Jako lepší než drátem do voka, jak se říká, že jo? Jako to jako rozhodně je to lepší než drátem do voka, jako to nikdo nemůže popřít. Kvorajský žoldák, chasický drtič. Kdysi to bylo hrozně dobrý, teďko je to hrozně špatný, no. Jo, tady je pásty, tak z tohohle by se chrlil oheň, já bych vám to rád ukázal, ale jako nechci úplně tady umřít, takže. Au. Dej mi pokoj. Marabu. Jirně, já potřebuji tohleto rozbít. Au, jau! Aďo! Aďo! Ne! No to si ze mě snad děláte srandu, ne? Jako co to je, já jednou Mara by ho jako, no dobrý dát, tak nám zase umřel hlavní hrdina samozřejmě, protože... Ty Marabiové jsou fakt hrozný prostě. No, ale vidíte to, já si ho prostě zvednu, hahaha, to je smůla, tohle mi zrovna nevadí jako kvůli. Tak ještě jednou do toho prašť, pojď, tak super, a já chci, cože? Co to sakra? No, tak tenhle ten boj je výživnej zase jednou. Jo, no koukám hodně výživnej, počkej, napij se, nabumbej se, použij tohle, protože prostě ten mák je zase hroznej. A teďkon, kouzelníci, jasně, takže jeden dostane paralýzu a takhle jako všeobecně, au. Všeobecně ty dostaneš tohle, protože prostě můžeš. A ty dostaneš
Cože, ty se nemůžeš sama obnovit? What? I shall do so. Zapni si tohle, prosím tě, proč si pořád zapíráš tohle? Tohle je mnohem lepší, ale ne, ty si budeš pořád prostě zapínat tam tu chujovinu. Pecka, konečně jsme vás pobili všechny, tak super, co mám ještě, kromě toho k poškození, no, tak to mě celkem mrzí, ale jako co s tím mám dělat? Jako teďko už s tím neudělám vůbec nic, protože jsme v doupěti nějakých zlejch pánů a prostě, no a jako ty marabiové, ty mě dost dostali, no. Takže je tady jeden mák, je tady druhý mák, je tady třetí mák a to znamená, že my všichni se půjdeme takhle sem. Ty půjdeš taky sem, ty půjdeš taky sem. A ty jako jediná tohle hodíš na máka. Tak a roztříštíš ho, protože ne, tam nechoďte. Fakt tam nechoďte, jako, to je fakt špatný nápad. Oh, hej, a ty běžíš kam? Kam běžíš? Všichni běží zpátky, ale ne. Fitolo kulíšek si tam doběhne, já prostě potřebuju napřed zabít jako nějaké postupně, no dobře, no tak prý ne. No dobře. No dobrý, tak budeme hrát jako normálně, ano, ano, výborně, ty jsi za náma přiběh, tak to mám rád. To by on být ten mák. Ne, to není ten mák, dobře. Vine. Je tvůj čas, ty potřebuješ dát hrozně moc paralýzu sem. Výborně, protože to je jako hrozně super, když dáte paralýzu mágovi, protože mák je, cože, ne, ochrana života, šup, tak, ne, co je, když dostal ochranu života, klid, Fitolo, klid, to se spraví, to je jenom jedna smrt z mnoha. Ano, výborně, tak, dej si tohle Vine, ne, teďko napřed si dáš lektvar, protože jinak umřeš a když umřeš, tak to nebude od tebe hezký, tak, šup, napij se, tak, tohle ale ne, ty to použiješ na tamhle toho pána, tak, dáš si tohle, au, šmejde. Tak, výborně. Tak, super. A tamhle je Darian. Ano, výborně, Darian. Myslím se, že Darian už je dávno mrtvý. Help me, nikdo ti nepomůže. Chlapče, už tady nemáte mágy, takže to bude hned o něco veselější vás zabít. Tak. Super, tak tenhle ten barák, ten mi dal zase docela zabrat, teda to jako se přiznám. No, ještě k tomu v sobě nic nemají ty mágové, samozřejmě, jako, samozřejmě. Tak, já se podívám, co je tady. Jo, tady nic není, jasně. Ochrana života, no, teďko nemu to už asi k ničemu, jako když už nebojujem. Tak, hlavně, že jsi dala cooldown, neboli načítání toho kouzla, tak. Ještě tady sebereme tohle, koukám, já tady běhám od čerta k ďáblu, nebo i z jednoho místa na druhým. Oh yeah, jdeme na to. Co je tady? Vás tamhle je. Takže, nějaký mák? Tamhle. Oh, pojď sem. Tak. Tak, potichu, ať nás neslyší. Jej, co je? Jaký omráčení? Hej. Darian, dej si tohle. Ne, co to? No a teďko jsme umřeli, právě teďko jsme umřeli, tak počkat. Ty půjdeš sem, tak zkusíme z toho utéct ještě. Čup.
Ne, prostě si za náma budete muset dojít, hoši. To je jako bez debat, tak. Vy dva se napijete, protože jinak jako to asi nezvládnete. A běží za váma někdo? Neběží. Tak hlavně neběž zpátky do toho boje. O, ona se zvedá. Ona se zvedá. To je hodně dobře. Oni za náma totiž neběželi, oni o nás nemají zájem. No, tak to se zvedla na moc dlouho ovšem. Kam běžíš? No, ale já je nemám vůbec jak zabít. Držení pozic. Tak, drž pozici a ty bys chtěl mít na zádech luk. Máš na zádech luk? Ne, ty nemáš na zádech luk. Ty máš na zádech luk, jo. No, tak jo, no. Tohle bude takový dost typický boj. Cože? Jo, jestli. Off I go. Hoho, a kde máš krabičky? No, kde máš krabičky? Pryč, nemáš krabičky. Tak, tohle ten díl bude asi zase trošku delší přes 30 minut, protože prostě musíme dokončit tohleto. Aspoň tenhle ten souboj, jako. Ten souboj ten mě zase dostal, jako. Teďko odchytám jako velikýho nerva, protože, aha, ty bys chtěl asi napít, že? Výborně. Kdyby aspoň neumřela ta Vine, ty jo. Ale prostě ne, my jsme museli dostat dva poušťáky najednou, jako super. To víš jo, omrač nás. Střílej. O, nestřílej, nestřílej, nestřílej. Šup. Teďko jsem málem umřel. Já stejně nelejvám pití úplně. Střílej, dobrý, nestřílej. Tak já se napiju zatím. To je ono. Ty jsi dal vedle, jo? Aha, Alistar taky. Tyjo, cože? Tak se tref už konečně. Tref se! Potřebuješ ho jenom zabít. A předpokládám, že potom se budou moc zvednout Darian a Vine. Výborně, výborně, minimálně Vine je v bezpečí, protože... Tak, super. Super! Tohle to je takový dost cheaty systém, ale jako mě to jako momentálně vůbec nevadí. No, on ty asi umřeš, ano. To mi bylo naprosto jasný, ale Vine přežila a pokud Vine přežila, tak je mi to úplně jedno. Si každopádně dáš zpátky svoji zbraň, protože všeobecně je lepší. No a je vás tam fakt požehnaně teda. Tak, tady se doléčíme a dáme si potom volný pohyb. Nevím, kam běžíte. Ale, dobrý. Tak, já bych potřeboval, abyste se dozdravili. Tak, super. Ty si dej taky, tady by někde měl být ano slabý, tak, šup. Ty si dej taky ještě nějaký slabý lektvar, šup. Ty si dej ještě tohle, tak, pecka. Koukám, že jeden nestačí prostě, tak, super. Tak, držte pozici, já zkusím. Já zkusím takhle jim tam dát dárek. Ou. Já potřebuju hlavně toho krvavýho... Ne! Utěkej! No, každopádně... Ano, oni sem běží! Ne, neběží. Mě potřeba, abyste za mnou doběhli, hoši. A jo, tam je to zemětřesení, chápu. To je moje chyba, no, tak to asi jen tak nedoběhnete. Ale už se běžíte! Oh, vy už se běžíte! A krvavý mák sem taky běží! Oh, tak to jsem šťastný člověk. Pojď sem. A co je? Co je? Vy jako nebudete bojovat, hoši? Co je? Dej si tohle, hned jak se zvedneš.
protože jinak umřeš. Protože krvavý mák je trotl a teďko tady všechny málem zabil. Umři! Ne, ty jsi odolal! To je špatně. To je hodně špatně. To je moc moc špatně. Hej, co ty tady děláš pořád? Tak už běž bojovat! Volný pohyb! Jaj. Děláte si ze mě srandu? No jasně, ještě tam musím stát tak, aby do mě mohl sekat ten krvavý mák samozřejmě, takže super. Já si dám skupinovou terapii. Tak, pécka. A půjdem do krvavýho mága. Tak, dej do něj... Ne, co je? Ogrene, když už jsi tady, chlapče. Tak mu dej tohle. A zabij ho! Takhle, výborně, ano. Těhle těch pár kulíšků, to už bysme měli sundat jak nic. Tak, super. Super, super, super. Mimochodem, tamhle je boss, jo, tady zatím. Takže tohle to ani nebyl boss, tohle to prostě bylo nic. To je super prostě. A ano, tady ještě nějaký nájezdník, to zabijeme. Úžasný. Jako teď jsem mega šťastný člověk, jako. Ještě mám ale trošku času na natáčení, takže... Fajn. No, mám toho jako požehnaně, předpokládám, že v inventáři ne, nemám nic, samozřejmě, jako, proč bych tady něco měl. A mě souci úplně nechce odcházet, protože hlavně bych tenhle ten barák chtěl dokončit, když už jako... Znáte to. Dobře, víte co, já si to tady uložím a pokud to nedáme, tak se s vámi pak rozloučím a dáme to v příštím díle, protože... Let's get started. Tak, tady by nemělo nic moc být. Tady tohle bylo zamčený. Tak, výborně. Skříň. Ve skříni jsou rukavice. A... Ještě je, co tady je? Ne, ne. Už nic, dobře. Tak, ano, tady se nám to uloží, samozřejmě, protože boss. I know not how you've survived thus far. No, nepřežil. No matter. You will not survive this. To je všem špatně, že tohle to nemám přežít, chlapče, takže tady je jeden, dva mágové a dva trotlové, takže pojďte sem, půjdeme bojovat do téhle místnosti, protože napřed zabijeme trotl a potom zabijeme mágy. Tak, já jdu domů. Tak, výborně. Mágové, jdete taky? A nevypadá to, to je dobře. Tak já si vezmu Dariana. Kapitán Čeldáku, no ty mi nějak moc jako výrazně nevadí. A jo, mágové, výborně. A já potřebuji napřed toho druhýho mága, toho mága, který, ano přesně tohle, který jde rozstav. Tak, výborně, proto je ten druhý samozřejmě jako nejde roztříštit, protože je to boss, že? Tak, super. A teďkon. Ty dostaneš paralýzu. Tak, pécka, ano. Super. A teďkon si můžu vzít Dariana. Tak, super, další mrtvej, tak, další mrtvouka. Jaj, ale tak tohle je velká smůla, jako když vás takhle dostanou do kleští, tyjo. Tak jo, tohle to byl docela jednoduchý souboj, to jsem jako čekal daleko jako horší, chutnější. Hej, jako pust je tam. Tady tenhle ten jde vybrat a já ho prostě chci vybrat. A když já jako chci někoho vybrat, tak vůdce krvavých mágů, tak. Klíč od něčeho, dobře. Super. Tak, tady už nic není, jo. Super, takže jsme dali aspoň tohleto a... já nevím, takže já bych to tady asi ukončil a příště dokončíme asi tohleto. Takže já vám děkuji, že jste zhlídli tohleto docela trošku failovací video.
A já se vás budu těšit zase u dalšího videa, takže sayonara, přátelé.